Čus lidi, já jsem Míra a vítejte u unboxingu tady tohoto repráčku jménem Lamax Beat Street ST1. Jdeme na to. Hergot. Faster. Tak. Už to je. To prdele. Takže tady mám repráček. Takhle úplně v krásné krabičce, je taková pevná, je to celý takový těžký, řekl bych tak půl kila, možná 3/4 kila. Já už jsem ho rozdělával, každopádně tady máte slepený to takovým kolečkem z izolepy, takže to vyndáme. Tak, miluju tento pocit. What the fuck? What the fuck was that? Tady máte teda, tak jak to vypadá, když to poprvé rozděláte, je to tam teda trošičku líp udělaný, ta folie, já jsem mu tak jako mám zmačkanou už a takhle. Každopádně teda opatrně vytáhneme repráček, tak, k tomuto se vrhneme až později. A teď tady máme teda, nyní můžeme vidět teda obsah té krabičky, toto vyndám, a tady je USB kabel, tak, pěkně to zaostřilo, super. Tady máme jack a jack, když to chcete propojit ne přes Bluetooth, ale přes právě tady tento kabel. Potom jsou vevnitř ještě nějaký ty příručky a návody, to prostě nikdo nečte, tak můžeme chodit někam do prdele, do háje. A ještě tam samozřejmě ten repráček, ten mám tady. Je úplně pěkně zabalený. Oh yeah. Pěkně smrdí, ale jakože tou novotou, to znáte. Můžete vidět, že má stereo repráky, tady má jeden, tady má druhý. A vzadu má i basák, tady ten oválovitý. Takže, fakt, takhle jo. Vzadu můžete vidět teda zapínací tlačítko, můžete dát třeba flešku a pouštět písničky z flešky. Fakt. Tady máte slot na SD kartu, to můžete pouštět písničky z SD karty. Tady máte právě, když chcete přes jack pouštět písničky. A tady to je slot pro nabíjení toho USB. Nahoře máme 4 tlačítka. Tyto dvě slouží pro přepínání a toto je pro, když to stisknete jednou, tak se písnička přepne, stejně tak u tohoto. A když stisknete dlouze, tak se zvyšuje anebo snižuje hlasitost. Tady tímto tlačítkem můžete přijmout hovory nebo zastavit písničku a samozřejmě potom pustit. Tady máme mikrofon právě pro ty hovory a tady je tlačítko, díky kterému můžete přepínat mezi módy, což je rádio, potom Bluetooth, potom Media Mode, to je myslím SD karta a to USBčko a to je myslím všecko. Takže já to zapnu, tak tady to zapnu. Bluetooth mode. Pair the device. Paired. Tak, jo, super. Já už to mám spárovaný s tabletem a teď se teda pustíme na test. Já to položím, kam to mám položit? Asi to položím na noťaz. A teďka tady máte teda ten test toho zvuku. Oh yeah.
Toto byla úplně maximální hlasitost. Little rock, it makes you feel like you're 3 foot tall. When it's just you, well, times can be tough. When there's no way to catch a fall. 3 foot tall. No, každopádně tady dole máte gumový takový stojánky, díky kterým to vůbec neklouže, prostě vidíte, že to i tím noťasem hne prostě, ale toto furt jakože drží a je to úplně super. Tak jo, já doufám, že se vám líbilo toto video, tento unboxing tady tohoto super repráčku. Stál 900 na Datartu, což je úplně super, si myslím. Pokud se vám video líbilo, dejte like, můžete sdílet, odebírejte a komentujte hlavně a mějte se hezky, čau.